Z tohohle mám určitě docela strach. V tom minulém videu, kde jsem zkoušela růžovej, jsem říkala, že byl extrémně kyselý a extrémně sladký a že mi to nechutnalo. Tak tenhle zelený je lemon lime a myslím si, že to bude extrémně kyselý a že mi to nebude chutnat opět. No takže vyzkoušíme to. Tak. Mám tady opět skleničku s ledem, protože to trošku jako naředí. Doufám, že to bude lepší s tím ledem. Fuj, smrdí to strašně. Fuj, smrdí to prostě jak nějaký přípravek na nádobí lemon, jako citronovej. A to žlutý trošku. Vůbec mi do toho nechce. To chutná úplně jinak, než to voní. Co to je za chuť? Ne, tak beru zpátky, není to vůbec